Vedení hokejového klubu BK Mladá Boleslav předalo Klaudiánovi nemocnici finanční dar ve výši 200 000 korun. Částka pochází z finanční sbírky odhráčů a funkcionářů a také z dražby klubových hokejových relikvíjí. Jsme vděční, že tady ta spolupráce funguje. Fanoušci hokeje jsou i zaměstnanci nemocnice, kteří na ten hokej rádi chodí. Takže my jsme rádi, že to trvá už delší dobu, že hokej dlouhodobě podporuje naši nemocnici, snaží se nám pomáhat, snaží se šířit, řeknu i dobré jméno a povědomí ve veřejnosti toho, že ta nemocnice je důležitou součástí života tady našeho regionu. My jsme připraveni a rádi pomáháme a budeme pomáhat, pokud to půjde, takže já věřím, že ta spolupráce je dlouhodobá a dlouhodobá bude. Jak důležité je pro vás partnerství právě teď v té době, kdy vlastně už se to tady zmínilo, existence profesionální soutěže se neobejde bez intenzivního testování. Tak vlastně, když jsme pomáhali dřív, tak jsme si ani nikdy neuvědomovali to, že i profesionální sportovci mimo vlastně zranění by mohli takhle potřebovat nemocnici, protože bez testů, které nám nemocnice provádí vlastně dvakrát v týdnu a posílá svůj tým, by jsme nemohli extraligu hrát, takže si toho velice vážíme. A a jsme vděční za to, že nám takhle nemocnice vychází stříc. Obdržených 200 tisíc nemocnice využije na nákup vybavení anesteziologicko-resuscitačního oddělení. Nakoupí za ně především lineární dávkovače léků pro pacienty. Zajišťuje kontinuální podávání léku přesně určenou dávkou, přesně určený množství mililitrech za hodinu. Kapacitu máme momentálně 12 lůžek a bohužel momentální situace s covidem onemocněním nás plně vytěžuje. Také oddělení ÁRO se v současné době potýká s nedostatkem personálu. Chybějí především zdravotní sestry. Bohumil Horáček, první Boleslavská.